U přechodu pro chodce v Hornické ulici hlídkovali v úterý 2. dubna policisté. Dělo se tak v rámci preventivní akce, která se vždy na jaře a také na podzim koná po celé republice. Jedná se o již tradiční dopravně preventivní akci s názvem Zebra se za tebe nerozhlédne. Už z názvu je patrné, že cílovou skupinou byli v tomto případě chodci. Projekt je totiž zaměřen především na celkové posílení zásad bezpečného přecházení vozovky. My zastavujeme zejména děti, protože ty jsou často účastníky dopravních nehod a těch se ptáme, zda vědí, jak správně přecházet vozovku. Několika školáků jsme se na to samozřejmě zeptali i my. Rozhlédnu se doleva, doprava, doleva, pak můžu jít. Vidíme ke kraji, koukneme se, rozjídeme se pravá, ještě levá, pravá, levá, vyjdeme a furt se rozhlížíme. Učili jsme se to při prvouce. Nejen tyto děti, ale všechny, které policistům odpověděli správně, za to dostali drobnou odměnu. V Hornické ulici je hlídka nezastavovala nijak náhodou. Tato akce je zaměřená právě na ty nejfrekventovanější přechody, a to zejména poblíž škol. Součástí projektu Zebra se za tebe nerozhlédne bývají každoročně také besedy s žáky. Tentokrát ji policisté naplánovali ve Stříbře, konkrétně na tamní základní škole Mánesová. A budeme se tam povídat právě o bezpečí dětí v dopravě. Vraťme se ale ještě k přechodům pro chodce v našem městě. Zatímco preventivní akce se konají spíš nárazově, dozor u těch nejrizikovějších je v Tachově každodenní záležitostí. Vše zajišťuje městská policie. Je to tak, zejména na těch dvou kritických lokalitách před školou, to znamená před školou Hornická a před školou Zárečná. Každý den hlídka městské policie řídí dopravu, zejména na těch přechodech. Vzhledem k tomu, že řada rodičů děti do školy vozí, ranní provoz zde bývá skutečně značný. V podstatě pomoci těm dětem, které přechází na těch přechodech, tak, aby ten jejich přechod byl bezpečný a aby se nedošlo k nějaké dopravní nehodě. Městská policie toto zajišťuje už řadu let a hodlá samozřejmě pokračovat i nadále. Do budoucna se před Zárečnou i Hornickou připravují také stavební úpravy, které by měly zdejší dopravní situaci zpřehlednit.